Opravila jsem vaše písemné práce. Dopadly hrozně. Takhle, vy jste to daleko nedotáhli. My jo, taky borsi. To ještě uvidíte. Dveře vedle, šefe. Yeah.
Jdeme? Můžete začít. Jeď, co děláš? Tady slyšte, se bojím, vole. Já se bojím. No toč to! Ale myslím to, já nevím, co mám dělat, vole. Drzí, vole. Kam jsem to vlezl? Pane, jestli to já nevím. Tě tu naučím, ne, vole, bacha. Tak takhle, pomalu. Pomalu. Toč! Yeah.